Prosím, vyberte si někdo kart. Já. Ty ne. Já. Ty taky. Já. Ty taky. Prosím, aby si někdo vybral kart. Račte si ji pamatovat. Je to ona? Je to ona! Slyšel mi na tebe zlým, ona pomohla trochu loviný nádivky! Pomalu maličký! Asi nevíš, co dokáže Hogofogo. Hogofogo? Hráč a pistolník? Ďábel mi se sibských paralodí. Tak Hogofogo. Tak jest, přátelé! Se třemi zářezy na hlavní svého Deringeru. Ha, zde jsou. Nechám kolovat. Fakt jeden. Druhý. Už to jsem. Třetí. Ten je obzvláště hluboký. Ach, to tě nespomínka na rozkošnou avantýru. Já a jakýsi Windy Bill milovali zlatovlasou Gwendolyn. Tato věc... Věcička rozhřešila náš spor. Nejhorší na tom ale je, že jsem nepoznal klidu od dne, kdy zpropadený Windy Bill ochutnal olova z mé bouchačky. Jakže? Výčitky svědomí. Ba, Hogofogo svědomí. Ale Billův mstitel je mi v pata. Mstitel? Jaký mstitel? Zbledli byste, kdybych vyslovil jeho jméno. Zbledli byste. Zbledli byste. Dobrá! Jméno toho, který může každý den... Může každý den? Přijít. Jeho jméno jest... Jeho jméno jest... Farmere! Whisky všem! Whisky!